obávat budoucnosti, která byla zcela nejistá. Že? Kromě toho už předtím prosakovaly různé informace o schopnosti SS a gestapa a současně s tím pochopitelně najednou se tady objeví armáda a černé uniformy a to asi nepůsobilo některé dobře. Ve všeobecném zmatku a stresu dokonce ani členové vlády nevěřili, že Adolf Hitler dorazil už na Hrad a pobývá jen několik kanceláří od nich. Ministr Havelka to šel ověřit a ke svému překvapení se dočkal okamžité audience. Hitler na něj zapůsobil překvapivým dojmem. On měl takový zvláštní, milej, takový milej pohled podle toho, jak se pamatuju, nebo jak napsal tatínek paměti. Takový docela příjemný úsměv, milej úsměv jednoduchého člověka z venkova od někud, ve špatně ušitých šatech. A některá výrazný člověk, jakým způsobem Němci podléhali Hitlerovi, to vlastně nepochopil. Hitler získal fantastický hospodářský potenciál. Celý zbrojní průmysl Třetí říše stoupl o 26%. Plzeňská Škodovka, brněnská zbrojovka, ČKD, Vítkovice, Kladno. Jeden z hlavních důvodů, proč se vůdce rozhodl, že se Čechy a Morava stanou integrální součástí říše. Nařizují proto jménem Německé říše toto. Článek 1. Části bývalé Československé republiky náleží nyní k území Velkoněmecké říše a vstupují jako protektorát Čechy a Morava pod její ochranu. Emil Hácha se sice stal takzvaným státním prezidentem, ale všichni s napětím očekávali osobu skutečného pána českých zemí. I představa fanatického nacisty byla po Mnichovu přijatelnější než postava sudeckého Němce typu Konráda Henleina. Pro Hitlera však už Mouřenín splnil svůj úkol a slíbil jmenování vysoké říšsko-německé osobnosti se světovým rozhledem. První říšský protektor dorazil už po 14 dnech. Šlechtic ze staré školy, bývalý ministr zahraničních věcí. Renomovaný diplomat má dát Evropě signál, že v českých zemích se toho příliš nemění. Neurath jako skutečný diplomat ze staré školy byl ochoten naslouchat českým stížnostem, nebyl samozřejmě ochoten je radikálně řešit, ale nebyl to radikál typu Karla Hermana Franka, státního tajemníka v úřadu říšského protektora, což byl prostě primitiv, nikoliv ovšem neinteligentní. Je pravdou, že je Neurath popisován jako nepříliš statečný, který velmi dbal o své zdraví a na základě toho chodil i brzo spát. Neznamená to ovšem, že by jeho fyzická kondice byla taková, aby byl štíhlý jako proutek. Když se podíváme na manžele Neurathovi, tak oba dva měli přes metrák. Ne dohromady, ale každý zvlášť. Možná i tím, že byl takový jako trošku silnější, nebo skoro by řekl tlustý, že ten Neurath. No tak nevím, tlouška možná určitou míru vlídnosti jakoby signalizuje. Někdo zazvonil, já jsem šla otevřít, bez jakéhokoliv pozdravu, tam běhli asi tři v dlouhých kožených kabátek, holinky a začali na tatínka hnusně řvát, jak si to dovoluje a tak dále, že nečeká před budovou na pana říšského protektora. Tatínek se klidně obul, vstal s gaučem, šel před dům, pozdravil a první větou se hned si stěžoval, jakým způsobem jeho lidi vnikli. A on se omlouval, byl tam se svou paní a stěžoval si otci, jakou bandou loupežníků je obklopován. Byl to šlechtic a byl zvyklý na jiný způsoby. Jeho hlavním úkolem bylo zajištění hospodářské exploatace českomoravského prostoru. Protektorátní hospodářství je programově vysáváno. Pověstná kvalita práce českého dělníka se stává strategickým faktorem. Masa kvalifikovaných spolehlivých dělníků byla ovšem hlavním důvodem, proč nedošlo k téměř okamžité masivní germanizaci. Bývá konstruován
takový rozdíl mezi chcete-li tím vlídnějším, tradičním, imperiálním politikem, Neurátem, a tím, který o sobě prohlašoval Čecha já znám a s tím si to umím vypořádat, a kdo měl v ruce ty trumfy silné ruky, a to byl K.H. Frank. Na čem se ale oba shodovali, byla nutnost germanizace. Lišili se pouze v míře brutality a časovém horizontu. Zatímco bývalý poslanec československého parlamentu Frank si své účty s Čechy hodlal vyřídit okamžitě, zdrženlivější Neurath čekal na konečné vítězství říše. Jako jeden z prvních kroků poněmčování však uvedl do chodu mašinérii arizace židovského majetku. Davide Neurath někde ve čtvrti v Berlíně při oslavách Hitlerových narozenin na otázku, to je báječná vila, je to tady nádherný, odpověděla paní Neurathová, víte, ale mě tady nepatří ani lžička. Tohle to je vila po nějakém židovi, my jsme si jich mohli vybrat z několika, tak jsme si vybrali tuhle. Podobné vily měnily samozřejmě své majitele i v Praze. Tady stál v čele těchto snah druhý muž magistrátu, sudetoněmecký historik a fanatický nacista. To byl takový malý Karl Hermann Frank, který byl zlým duchem úřadu říšského protektora. Tak Josef Fitzner byl zlým duchem pražské radnice. Josef Fitzner se rozhodl, že bude v úvozovkách kolonizovat Prahu německými lidmi a německým duchem a vytipoval nejkrásnější vilové čtvrti. A ve chvíli, kdy zjistil, že tam mají vily například Židé, tak se postaral o to, aby Židé prostě tam najednou nebyli. Právě z iniciativy Josefa Fitznera byly přejmenovávány ulice v Praze. Ty, co se prostě nehodili, tak byli vyškrtnuty. On stál za iniciativou typu komplexní prohlídky pražských památek, vzpomínkových desek, soch. Jestli tam není nějaký nápis, který by jaksi nekorespondoval s tím novým protektorátním duchem. A pak, když byl, tak buď mizely ty popisky, nebo mizely celé památníky. Přes veškerou jeho snahu nebyla fyzická likvidace pozůstatků první republiky dokonalá. Symboly sice zmizely. Ideu Československa ve vědomí lidí se však nikdy vymítit nepodařilo. Paradoxně i tam, kde by to nikdo nečekal. Frank se jednou objevil na Lánech a správce zámku ho vedl do pokoje, jak chtěl Masarykova. Takže všichni zaměstnanci ustrnuli, co se bude asi dít. A on postál ve otevřených dveřích, všecko prohlídnul, uctivě se poklonil, otočil a šel a odjel. Do dneška mi není jasný, proč člověk, který tý zemi takhle ubližoval, se šel vlastně jakoby poklonit nebo podívat se na prostředí zakladatele toho.